Bylo to ochrnutí na půl těla, levou polovinu konkrétně, během půl dne asi, z plného zdraví. Věděla jsem o ní takzvaně pouze ty mýty, které říkali, kdo má roztroušenou sklerózu, skončí na vozíku, je úplně odepsán, nikdy se nevyléčí. Když se dívám do budoucna, vidím ten náš velký svět. Projekt Překonej sám sebe jsem vymyslel s pár kamarádama, když jsme jeli na soukromou dovolenou na Pionýrech po republice, tak jsme si jednou řekli, že to není úplně špatný nápad a mohli bychom se takhle zbalit a několik lidí najednou by mohlo někomu něco odvést. Nejčastější otázku, kterou dostáváme, je, kdo z nás je nemocný. Není z nás nikdo nemocný. Nemáme ani nikoho kolem sebe nemocného. Je to prostě opravdu jen o tom, že jsme se rozhodli pomoct a podpořit jiným lidem, cizím lidem, který jsme do dneška vůbec neznali, ale jejich příběhy nás natolik oslovili, že jsme se prostě rozhodli, že si svůj život trošku upravíme a budeme pro ty lidi dělat víc, než jenom to, že budeme chodit sami do práce a bude se mi dobře. Já jsem s tebou, ty jsi při mně. S tou vírou můžem světem jít. Otevři náruč, přijmi tu lásku a cit. Dál můžem jít. Kdysi jsem zažil celou řadu úspěchů a neúspěchů a přesto jsem zjistil, že mi to úplně nenaplňuje a v podstatě pořádání akce Překonej sám sebe, kdy se snažíme pomoci pacientům s roztroušenou sklerózou a zviditelnit tuto problematiku, tak je věc, která mě skutečně naplňuje. Doporučuji všem, aby si zkusili tento nepřenositelný pocit a vyzkoušeli si to sami. Tento projekt jsme udělali na pomoc pacientům s roztroušenou sklerózou a loni jsme dokázali to, že jsme dali dohromady tyto staré motorky a vyrazili jsme po celé republice. Faktem je, že nám bylo trošičku vyčteno, že se vozíme jenom tak sami, takže bychom letos chtěli vzít sebou pacienty a k tomu potřebujeme techniku. Pomožte nám pomoct a vzít je sebou. Potřebujeme nakoupit motorky, sajdy a ty bohužel k těmto motorkám nepřipojíme. Takže pokud jste o nás už loni četli, tak jsme to my, kteří jsme v první etapě vlastně skoro nedojeli. Postupem času nám technika, řekněme, začala pomáhat, takže jsme opravdu udělali projekt, kde jsme objeli celou republiku a letos bychom to chtěli posunout dál. Když jsme se v loni seznámili s projektem Překonej sám sebe, tak mě velice příjemně překvapil, protože šlo o skupinu zdravých lidí, kteří ve skutečnosti nemají s roztroušenou sklerózou nic společného. Další věc jsou ty motorky, protože třeba já jsem nikdy na motorce neseděla ani jako zdravá a v letošním roce, pokud se podaří a naši přátelé z Překonej sám sebe získají nějaké ty sidecary, v kterých bychom se mohli vozit také. Byl by to pro mnohé z nás, myslím si, že nejenom pro mě, obrovský přínos. Jak říkám, v loni jezdili pro nás, letos by rádi jezdili s námi.